Podnikatelé a jejich aktivity jsou základním předpokladem pro rozvoj ekonomiky a pro vytváření nových pracovních míst a proto bude občanská demokratická strana vždy hájit podmínky pro podnikání. Budeme pokračovat v odstraňování bariér, které komplikují podnikání a nedovolíme, aby sociální demokracie svou neodpovědnou politikou zvyšování daní, odvodů a byrokracie systematicky likvidovala podnikatele a nastartovala cestu ke státnímu bankrotu. My jsme již řadu věcí prosadili. Občanští demokraté pro podnikatele například zrušili registrační pokladny zavedené sociální demokracií, zrušili minimální daň zavedenou sociální demokracií, zjednodušili živnostenský zákon, zvýšili výdajové paušály a tím i snížili daně, zrušili knihy jíst, Zjednodušili hygienické normy pro restaurace, snížili administrativní zátěž o zhruba 9 zrušili v době krize placení záloh na daň z příjmu, zrychlili odpisy a tím také snížili daně a zavedli rovnou daň, na které vydělali i podnikatelé. Tady bych chtěl zdůraznit, že Občanská demokratická strana uzavřela strategické politické spojenectví se stranou soukromníků České republiky a Združením podnikatelů a Živnostníků České republiky, kteří se podíleli na přípravě ekonomické části programu Občanské demokratické strany pro tyto volby. A já bych jim chtěl velmi poděkovat za tuto spolupráci. My si ji nesmírně vážíme. Tato spolupráce na programu byla pro nás nesmírně cená, přinesli celou řadu podnětů a my jsme skutečně rádi, že se podařilo tuto spolupráci navázat. I jako společný výsledek této spolupráce, my budeme rozesílat všem živnostníkům jako občanští demokraté ve spolupráci se stranou soukromníků České republiky a odborníky se Združení podnikatelů a živnostníků České republiky dopis, který je jednoznačným popisem toho, co jsme udělali pro podnikatele a co chceme udělat pro podnikatele, především pro ty malé a drobné. Takže tady můžeme i ukázat jak bude vypadat, jak bude vypadat i inzerovaná podoba tohoto společného produktu, který my děláme s podnikateli a se sdružením podnikatelů a ze stranou soukromníků České republiky. Takže, Petře? Dámy a pánové, dovolte mi, abych ještě udělal určité porovnání našich volebních programů a programu našich největších oponentů ČSSD a našeho volebního programu pro podnikatele. ČSSD podnikatelům nepochybně znovu zvýší administrativní zátěž. ČSSD zvýší daň z příjmu fyzických osob a to až na 38%, jak sama říká, a právnických osob na 21%. ČSSD hodlá zvýšit pojistné na sociální pojištění o 1%, čímž, jak máme spočítáno, zanikne několik desítek tisíc pracovních míst. ČSSD sníží výdajové paušály pro podnikatele, čímž samozřejmě zvýší jejich daně. ČSSD hodlá stížit najímání a propouštění zaměstnanců. A jak už sami slyšíte všude, hodlá regulovat všechno, včetně energetické politiky a podobně. Tím způsobem ČSSD způsobí odliv zakázek z České republiky, rozvrat státních financí a pochopitelně i z, z, zhoršenou podmín, zhoršené podmínky pro získávání úvěrů pro podnikatele. ODS naopak pro podnikání nabízí následující. Zabráníme zvýšení daní a pojistného. Zjednodušíme daňové zákony a snížíme byrokracii a regulaci. Zachováme ty snížené daňové paušály a odpisy. Jednoroční daňové prázdniny pro živnostníky to nebyl náš slib. My jsme skutečně fakticky tyto jednoroční prázdniny zavedli tím, že jsme udělali ty, ten odklad daní živnostníků a spolu se zvýšenými odpisy, jsme fakticky vytvořili podmínky, které efektivně jsou těmi jednoročními daňovými prázdninami. My v tomto chceme dále pokračovat a pro živnostníky, kteří vytvoří nové pracovní místo přímo nezaměstnaného, chceme skutečně zavést jednoroční daňové prázdniny. Velmi důležité. Opatření je platba DPH pouze ze zaplacených faktur. To je jedna z věcí, které po nás živnostníci jednoznačně žádali. Rozšíříme garance státních úvěrů v Českomoravské záruční a rozvojové bance, především do toho sektoru malého a středního podnikání. V veřejné sféře, to znamená stát, kraj i obce, budeme garantovat splatnost faktur do 30 dnů. Samozřejmě, že chceme zprůhlednit veřejné zakázky a umožnit právě malým a středním podnikatelům férové podmínky jejich účasti na veřejných zakázkách. A rovněž, jak už jsme prokázali i v tomto volebním období, budeme dále bojovat o spružnění pracovního práva novelizace zákonníků práce. Děkuji. Tolik tedy místo předseda Občanské demokratické strany Petr Gandalovič. My bychom teď rádi poprosili o slovo také ty, kteří spolu s námi dopis adresovaný všem živnostníkům podepsali. Poprosím na prvním místě předsedu strany soukromníků České republiky Rostislava Seniuka. Dobrý den, dámy a pánové. Jsme skoro týden, možná sedm dní, osm dní před volbami a já si myslím, že v tuto chvíli je potřeba se na ty volby zaměřit. Strana soukromníků spolupracuje a spolupracovala s ODS. Nikoho z našich členů nenajdete na kandidátkách ODS, nikoho nenajdete nikde na exponovaných kandidátech míst, které tam jsou. Tím si myslím, že můžeme dokumentovat to, že jsme jediná strana, které šlo o myšlenky a o systém a že se nám podařilo díky spolupráci s ODS naše myšlenky prosadit do, alespoň částečně, do programu ODS, čímž si myslím, že záruka na spolupráci mezi ODS a stranou soukromníků je nastolená. Naše zájmy jsou tedy společné i s našimi zaměstnanci. Chtěl bych, aby to tady zaznělo, aby jsme si to všichni uvědomili, a aby si všichni soukromníci a živnostníci před volbami uvědomili, že pokud nebudou volit nebo budou volit doleva, znamená to, že také můžou skončit v této zemi. Protože rovnostářství, které se snaží nastolit levice, ústy sociální demokracie, dneska jsem ráno viděl to heslo, jsem proti navyšování cen energií, to je stejné, jako kdybyste řekli, že jsem proti tomu, aby voda tekla z kopce. Víte, proti tomu můžu, ale nic s tím neudělám. To je prostě realita. Je to fakt. A pokud budeme přistupovat k tomu, aby se rovnostářská pravidla v této zemi zaváděla, tak to bude znamenat, že Budeme vypichovat oči pánům kameramanům, protože jsou něčím zvláštní. Dobrým novinářům, kteří tady sedí, budeme řezat ruce, protože píší a nedělá to nikdo jiný. Stejná rovnostářská pravidla, která chce zavést levice v této zemi, bude znamenat konec svobody v této zemi a budeme se vracet před rok 89. Děkuji vám. Prosím také místo předsedu strany soukromníků České republiky Rudolfa Baránka. Dobrý den, dámy a pánové. Často v poslední době slyším, výzvy politiků, hlavně pojďte volit. Málo. Hlavně nevolte doleva. Ano, přijďte volit. Nevolte doleva, je to nebezpečné. A pokud jste živnostníci, zapomeňte na určité ústrky. Myslíme, že v programu už se najdete a hned po volbách budeme spolupracovat. Proto se na soukromníku České republiky vyzývá soukromníky tomu, aby volili v těchto volbách ODS. Děkuju. Prosím tedy také předsedu Združení podnikatelů a živnostníků České republiky Bedřicha Dandu o jeho slovo. Dobrý den. Já bych chtěl dodat jenom, že Združení podnikatelů a živnostníků České republiky měl možnost dodat náměty do programu ODS. Já jsem tomu velmi rád, už to bylo řečeno, placení jenom z, z DPH, z zaplacených faktur, protože málo kdo ví z neodborníků, že Prostě to, to je naprosto nulové do státního rozpočtu. Protože jestliže soukromník zaplatí DPH z nezaplacené faktury, tak pouze dělá výběrčího pro stát a to je špatně. Tak to je jedna věc. Takže jsme rádi, že jsme měli možnost do programu zakomponovat některé věci. Naši odborníci budou dále spolupracovat a věřím, že tato spolupráce povede ke zdárnému cíli. Děkuji.